Velikonoce už jsou za námi, my se za nimi ale ještě ohlédneme. V sicilském městečku Grotte se totiž tradice svatého týdne přenáší z generace na generaci. Pro místní se jedná o nejdůležitější svátek v roce. Ulice města se pokaždé promění v otevřené jeviště a věřící znovu prožívají poslední dny Ježíše Krista. Na Sicílii natáčela Natálie Chocholoušová. Oslavy Velikonoc v Grotte každoročně probíhají podle starobylého rituálu a hlavními aktéry jsou herci v historických kostýmech. Všechno začíná na Květnou neděli. Tehdy Ježíš podle biblických evangelií přijel do Jeruzaléma na oslíkovi a následuje svatý týden. V pondělí a úterý si připomínáme Jidášovu zradu. Ve středu děti recitují různé básně. Snažíme se tak udržet tradici i u těch nejmenších. Následuje Zelený čtvrtek. Večer tradičně hrajeme poslední večeři. Velký pátek je na Sicílii nejvýznamnějším dnem Velikonoc. Místní věřící si připomínají ukřižování Ježíše a zároveň se účastní tradičního průvodu zvaného Via Crucis, tedy křížová cesta. Protože to procesí je velmi emotivní. Je to odsouzení k smrti Ježíše Pilátem a velekněžími. Bičují ho, nasadí mu na hlavu korunu z trnů a pak se tedy vydává městem s křížem na zádech až na Kalvárii, tedy na místo, kde je ukřižován. Odpoledne se k Ježíši připojuje také Madonna a dochází k sejmutí z kříže. Večer městem prochází průvod s rakví mrtvého Krista, doprovázený právě Madonnou. Společně procházejí úzkými uličkami až dorazí ke kostelu, kde je Ježíš v sobotu pohřben. Nesmíme samozřejmě zapomenout na neděli. Po mši svaté se totiž v pravé poledne Ježíš setká s Marií. Ježíš je vzkříšen a Madonna je šťastná, protože znovu našla svého syna. I tato chvíle je pro místní velmi důležitá. Na nebi vypukne velkolepý ohňostroj a lidé se radují, objímají a pláčou. Velikonoce jsou pro Grotte opravdu nejdůležitější událostí v roce, na kterou obyvatelé čekají celý rok. Spoustu lidí, kteří se tady narodili a už třeba žijí v zahraničí, se sem každý rok vracejí. Přijíždí sem samozřejmě i lidé z okolních vesnic. Během celých Velikonoc sem přijede až 25 000 lidí. Takhle obrovskou slavnost v našem regionu totiž děláme jenom my. Vánoce jsou sice super, ale naše Velikonoce jsou nenahraditelné. I za 100 nebo 200 let to bude stále náš nejoblíbenější svátek. Pro mě je to velká vzpomínka na dětství. Je to součást našeho DNA. Poslední 3 roky jsem se sem nedostal, protože žiju v zahraničí a hrozně mi to chybělo. Doslova jsem měl pocit, že je moje srdce prázdné. Být tady je pro mě hodně emotivní. Pro mě je to záminka, abych se vrátil do města, kde mám svoje kořeny. Nikdy nevynechám návštěvu fantastického Central baru, ve kterém se nacházíme. Majitel je můj skvělý kamarád. Velikonoce jsou nejlepším svátkem. Přípravy na takové slavnosti zaberou hercům spoustu času. 3 měsíce předem zkoušíme úplně každý večer jedno představení. Ten příběh je vždy stejný, protože dodržujeme tradici. Každý rok je to ale něco nového. Vždy připravíme novou hudbu nebo kostýmy. K místním tradicím patří také jídlo, které je pro lidi na Sicílii, obzvlášť o svátcích, znakem propojení rodiny a sdílení společných chvilek. Stejně jako v Česku nesmí chybět tradiční beránek, tedy pecorella pasquale. Na Sicílii se ale připravuje jinak. Z nepečeného mandlového těsta, které cukráři naplní pistáciovým krémem. Kromě toho pečeme také tradiční kolombe, tedy italské buchty. Děláme je o Vánocích, ale na Velikonoce mají typický tvar holubice a mají spoustu různých příchutí. Nejoblíbenější jsou s kandovaným ovocem nebo s čokoládou. Velikonoční pondělí, tedy Pasquetta, je pro místní na rozdíl od českých tradic dnem klidu po velkých oslavách. Lidé pořádají pikniky, vyrážejí na výlety a setkávají se s rodinou a přáteli. Tak veselé Velikonoce, italsky Buona Pasqua.